to vlastně vnitřní systém každé společnosti, který, když to zjednoduším, když zjednodušujete, tak musíte redukovat a čím víc zjednodušujete, tím víc tam je otazníků, ale jenom pro názornost, když se podíváme na jakoukoliv společnost, tak má nějakou subsistenci, to znamená, co ji živí, zjednodušeně ekonomiku, má nějaký instituce, ať už je to kmenový náčelník nebo valný shromáždění OSN nebo vláda, má nějaké poznání a technologie, které ji determinují přirozeně a má nějakou něco, co se nedá vměstnat do tabulek, je to společenská smlouva a legitimita lidí, kteří v té společnosti vlastně udávají nějaký trendy. No a to celé, tohle má svoji vnitřní dynamiku a jak už z toho pojmenování vyplývá, jsou to vesměs boxy, u kterých jsme, kdyby nebyla Gaussova křivka samozřejmě, tak jsme schopní s tím něco dělat, protože když vidíme, že něco nefunguje, tak se můžeme pokusit to napravit. Ten zákon zní, že k zásadním změnám ve vývoji společnosti a civilizací dochází náhle, skokově, ne lineárně. A během těchto skoků se zcela mění způsob fungování těch společností. Příklady máte tady, vzpomeňte si na Afghánistán, v srpnu minulého roku. Vzpomeňte si, jak vznikla první světová válka, de facto omylem řidiče nástupu následníka habsburského trůnu, kdy Gavrilo Princip jako už to vzdal, pojídal někde housku, viděl toho řidiče, co zabloudil, zahodil tu housku a toho následníka stihnul tak poranit, že nakonec zemřel. Nebo si vemte rok 89, kdy během několika týdnů bylo všechno úplně jinak. No a jak na to ten Stephen Jay Gould v roce 72 přišel, je velice jednoduchý. On v Severní Americe byl veliký geologický profil, podobně jako dneska to máte na Barrandově. A Steven si říkal, tyjo, tak to je paráda, tak tady uvidím, jak ty trilobity se postupně měnějí, že jo, ten darwinismus primitivní. Lineárně, dlouhodobě ty změny trvají a koukal na ten profil a ono se to nestalo. Ty trilobity byly furt potvory, furt stejný a pak najednou skokově se naprosto proměnili ve všech ohledech, ve všech svých zásadních charakteristikách z Ekvádoru, kde samozřejmě byly předkolumbovské civilizace, které vytvořily i tyhle svatyně, které vidíte na snímcích. Dodnes, já nevím, jestli to je dobře vidět, ale třeba vpravo nahoře jsou ještě plastiky předkolumbovských různých božstev, které uctívali ty indiáni. A dneska to jsou křesťani, přesto vždycky se vyškrábou na ten kopec nad tím nádherným jezerem a tam obětujou těmhle bohům a donesou si tam fast food z městečka, kukuřici, děti tam běhají, dělají bordel samozřejmě. No a pak jdou dolů do městečka a jdou se pomodlit do kostela k paní Marii a k bohyni kukuřice. Jo? Takže ty indiáni, geneticky je to furt, jsou to furt ty samý lidi, furt ten samý substrát, ale ty kulturní memy v hlavě jsou jiný. A to je ten kolaps. A jejich civilizace prostě zanikla dobytím Ameriky, Kolumbem a tak dále. Nicméně furt to tam běží dál. Takže ten kolaps ve společenských vědách neznamená to, co v přírodních šest etap vyhynutí, jo, dinosauři, pád meteoritu, nic, 90% všech druhů zmizí. Ve společenských vědách tohle neplatí. Tam ten kolaps je definovaný úplně.